Já vím, dneska to bylo docela pro vás takové náročné, já jsem si povídala s maminkami a vám jsem se moc nevěnovala. Ale zítra si to spolu užijeme. Takže děti, Mišo, to, co bylo v té krabičce, tak tam jde na spátek. Co tam všechno bylo? Schválně. Takže ještě jdu do krabici, si vsunku do hlavici, všechno ostatní si dejte do kašky. Ne, to tam necháme. Ještě tam bylo, osobní tam dej, aby tam byli. Jo? Písmenkovou abecedu nebudeme používat, místo toho máme tady ty kopky, to už jsem vám vysvětlovala, co s tím budeme dělat. A to bylo napsané. Že děti dostanou tak se zapojí. Zítra máte na 9 vyučování, tak na 9. Takže po Deníčku, nevím, jestli jsem o tom mluvila, je nalepen se seznam, co dala paní